Becherovka Original je dokonalou kombinací bylin a koření, kterou si lze vychutnat jak v její čisté podobě, tak i v koktejlech. Nejznámějším z nich je beton, kombinace becherovky a toniku s plátkem citronu. Becherovka Original je ta nejznámější, v portfoliu Jana Bechera se však nachází i další produkty. Vynecháním filtrace z procesu výroby vznikla Becherovka Unfiltered, která vyniká výraznější chutí bylin, lehkým zákalem i jemnější chutí. Navíc se produktů také najdete lehký a osvěžující likér Becherovka Lemon s tóny citronu, pomeranče, kumkvatu, čaje a s lehkým dotykem bylin. KV14 je aperitiv s výraznou hořkostí bylin, v němž byl cukr nahrazen červeným vínem. Cordial uchvátí vaše smysly svou medovou barvou a jedinečnou sladkou chutí lipového květu, švestek a bílého vína. Ochutnejte i vy naši tajnou recepturu 13. pramene Karlových varů. Na zdraví!